Ahoj, já jsem kapučína balerina. Co jsi zač? Já jsem Sigrid. Ty jsi Sigrid a co jsi za zvláštní druh? Já jsem Jabubák. Vidím to, Maj. Já jsem Jabubák. Co to je labubák? Proč máš barevný zuby? Protože jsem chtěl být duhovej. Já bych chtěla taky barevný zuby. Musíš si je asi nabarvit. A čím? Já jsem si je nabarvil barvou na vlasy. Ty, a ty jsi vzal barvu na vlasy? Já jsem i v Tesku. V Tesku? Ty jsi tam byl koupit barvu na vlasy? Jo. Aha. A jsem si i namaloval oči a i zuby. Jo? Ano. Ukaž se do kamery. Budeš asi můj nový manžel. Jo? Ale leda, že mi seženeš taky takovou barvu na vlasy. A já to musíš namalovat jenom. Já jsem ale taky Sigrid Jabub. No jo, ale já si tě vemu za manžela. Ale jedině, když mi nabarvíš ty vlasy. Teda, co teďka blbneš, proč točíš tou hlavou? Máme důležitou debatu. Taky a rukama. Totiž. A proč točíš rukama? Protože je to taková hračka prostě. No ale to bude můj manžel. Bude. Sice to je hračka, sice to nevadí, sice se s tím můžeš manželovat jak chceš. Jo? Ano. No dobře. On má takový namalovaný nechty. Proč? Já nevím. Nemá to špinavý? Nemá. Jak to víš? Třeba to má trochu namalovaný nechty a uši a obrázek. Aha. No, no, tak jo. Tak dobře. Tak jo. Tak já si teď zdřímnu. No a teď se na to musíme podívat. Já ti to ukázat můj obsah. A co pak tak se s někým, tak se někdo budí, že se s ním třepe? Jo. Ne, takový buzení ne, s tím nesouhlasím. Ještě jdu spát. Ne. Takový škaredý buzení, to teda ne. Něco cítím příjemného na svém šálku. Co to tady je za chlupatou opici? To je ten tvůj manžel. Ještě není můj manžel. Ještě není můj manžel. Ještě mi neobarvil zuby. Já jsem Jabubák. Já jsem ten králík. Jo? Aha, tak ty můžeš mít barevný zuby. A já mám zase sukínku. No. Řekni mi něco o sobě, ty labubáku. Ale vedle sebe to nevadí. Vedle sebe. Co vedle sebe? Vedle sebe to nevadí, že mám barevný oči a zuby a nos stejný. Aha. Ano. A co to máš? Kama. To? Co je? Vedle sebe to nevadí, že mám takový zuby barevný. Já tady mám i takovou. Jak to? A barevný oči a nos stejný. Aha. To nevadí. Vedle sebe. To nevadí? Ne. Jak to? Když se patujete, tak to nevadí vedle sebe být. No a nejsi trochu prťavej? Tak já si sednu. Tak co? Co na mě říkáš ty? Ty pořád mluvíš jenom o sobě. Dobrý. Dobrý? Jo. Dobrý co jako znamená? Že jako jsi dobrá. Jsem dobrá? Jo. Aha. No ty jsi taky dobrý. Ty máš tak... Je.
To je moje kávička, to je moje cappuccino. Ty toho ale moc ne... Mua, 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 mua. Mua, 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 mua. No tak možná už budeš můj manžel. Ale já jsem si chtěla vzít za manžela Tung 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 Sahura. Ale já nemám Tung Tung Sahura doma. Ale já bych si ho našla za manžela. Jak venku taky není. Tak a ty budeš můj manžel? Jo, budu. A budeš se o mě starat jak Tung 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 Sahur? Jo, Jo? A budeš mi vařit? jo. A co mi uvaříš? Něco takového. Jakýho? Třeba nějaký papání, třeba maso, nebo Maso? jo, A s čím? s lístečkem. S řízečkem? Jo, Tak já budu papat maso s řízečkem. ano. Tak to bude dobrota. A co mi uděláš na pití? Custík. Džusík? A jaký? Banánová. Banánovej? Ale A já... hruškovej. A hruškovej, tak hruškovej jo, ale banánovej radši ne. Já nejsem opica. A trochu jahodek. Jahodek? Ano. Já vůbec neznám jahodky. Jahodky jsou zeleninka, jeminka. Jahodky jsou zeleninka dokonce. Ano. Aha, a jak A to musíš papat. Jsou vitaminky. vitaminky, aha. Ano. A jakou mají barvu ty jahodky? Červenou. Červenou? Jo. Tak to musí být úplně dobrý. Ale já bych si dala ještě aj nějaký oranžový ovoce. Ananas je oranžový. Fakt? Ano. Mně se to moc nezdá. Co to je ananas? Ananas je SpongeBobový dům. Aha, a kdo je SpongeBob? Takové té pohádce, kde se dívá Marunka. Marunka se dívá na SpongeBoba? Jo. A nebude SpongeBob můj nový manžel? Ne. Proč? To je tam. On je tam. Tady je. Co to tady je za krabicu? Co to je za podivnou krabicu? S vypleštěnýma očima. Ježiši, co to bylo? Co to bylo, pane Bože? Ježiši. Viděl jsi to? Viděl jsi to? Tady něco vylezlo, jaký had. Ježiši, To je jazyk. Ježiši. To je jazyk. Ne, já vím moc dobře, jak vypadá jazyk. Nebuď k němu tak blízko, nebo tě zežere ten had. Podívej, jak podivně hledí. Šlápni mu radši na oko. No a ještě, co si tady dělá za divný zvuky? Já mu vypíchnu ty oči tak trochu. Ne, ty mu to nedělej, on by tě mohl tím hadem zabít. Je podivnej. Toto je jako... Tak se neboj. Ale on tak divně čumí. Tak se na něho nedívej. Ale on na mě čumí. Běž pryč. No, Už jsem ho dojákal pryč. Už je tam pryč. no dobře, tak já si jdu za chvíli zdřímnout.